Hallo, amigo. I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Vencu jsem požádala já, že bych potřebovala vyfotit svoje modelky, jak je nalíčím, aby i ostatní viděli, že každá se může změnit, každá může vypadat hrozně hezky. Protože já si stojím za tím, že každá žena je krásná a někdy je tomu jenom nutnost trošku vypomoct. Je to velice milá holka a dělá opravdu jako vizažistka velice dobře, takže jsem říkal, budeme spolu spolupracovat. Takže tím vlastně došlo i k tomu, že jsme se dneska tady sešli a dělali jsme dneska takový promo focení pro ní. So show me family, all the blood that I will bleed. Prostředí jsem úplně nadšená, je to něco úplně jiného, než nabízí všichni ostatní. Většinou se fotí buď jenom venku, nebo jenom vevnitř. Tady focení vevnitř je neuvěřitelný, protože to prostředí je krásný. Nemá to nikdo široko daleko. Je to tady krásný, dýchá to takovou super atmosférou, je to moc pěkný, super. Původně jsme to dělali z úplně jiného důvodu, protože každý rok tady pořádáme country festy nebo country bály tady s kamarádkama ze vsi. A pak nějak přes internet spousta lidí mě napsalo, že by tady rádi fotografovali a jestli by to bylo možné, tak vlastně jsem v podstatě přišel potom na ten nápad něco takového tady dělat, pořádat. A nakonec se to rozjíždí a mám z toho hroznou radost, protože já sám bydlím v Německu a německý fotografové z Rakouska, včera jsem tu měl někoho z Itálie, respektive z Itálie a ze Švýcarska, je to vynikající. Já už jsem tady, myslím, po čtvrté u Venci. Tahle lokace je velmi pěkná a zajímavá na focení. Dneska to bylo velmi dobré i z toho pohledu, že to bylo kompletně jiné, než když fotíte jednu modelku ve studiu. Wo man im Prinzip nur mit einem Model arbeitet, das war komplett was anderes. Man hat bylo to zaměřené na vizážistku, její práci, a já jsem si to moc užil. Já jsem takhle velkou akci zažila poprvé, byl tady úžasný šrumec, holky byly perfektní, všichni se snažili, bylo to krásný. Nemám, co bych vytkla. Bylo to moje první focení v životě, profesionální. Nevěděla jsem, do čeho jdu, co si pod tím mám představit, ale myslím, že to bylo super. Když jsme začali, tak jsem byla fakt hodně nervózní, potom to ze mě postupem času spadlo, ale všichni byli hrozně fajn, super. Je vidět, že jsou všichni profíci, takže paráda. Zvládlo se naprosto všechno, jako vůbec žádný problémy, to se mi líbilo moc. A co jsem si na tomto, to byla pro mě vlastně poprvé nebo první taková akce, kde bylo opravdu tolik lidí, kde jsme fotili na vícero místech venku, vevnitř, měli jsme tady dva sety přímo ve stodole, venku jsme měli pár setů, takže to bylo opravdu vynikající. Co bylo zajímavé, že ty dnešní modelky nebyly žádný profesionálky, byly to prostě děvčata, který v životě nestály před kamerou a přesto měli hrozně moc radost toho. Z každé fotky, kterou jsem vyfotil nebo kterou jsme vyfotili a ukázali jsme, tak z ní byli nadšený, takže to dělá takovou opravdu to dělá radost pro ně pracovat.